Oni dobře vědí, proč takový ceny. Oni vědějí, jsou prostě světa v bažině, kam nikdo nechce. 2K je default. No ale teda si tím, jaká je dálka. Cesta zpět je stále stejně, jako si dostal za quest. Classic Stalker Experience. Tak ekonomika je momentálně absolutně proti hráčům. Tady mi za to dá o dost víc fr. 12,500. A za tuhle je osmičku. Vidíš? Bo s tím už se dá bavit. Hail to the king, baby. Tak, tohle. Tak já si toho veterána teda uložím, no. Váko, mám ho prodat, nemám ho prodat, nevím. Ještě cesta zpět, jo. Já nevím, jestli ho mám prodat. Je hezký, ale prostě ta munice do něj bude na piču, ale můžu ho schovat zatím. Jako nepotřebuji nutně prachy. Já nevím, jestli mám ale místo, protože ten stash je pěkně malý na ukládání věcí. A jo, dobrý, dostám. Jo, ono se to rozšiřuje, dobrý. Tady mám, nevím proč tady mám tohle, to už jsem mohl dávno prodat. Ale náboje do broky bych si mohl nějaký vzít. Rozšířený zásob, tady si ho nechám na horší časy. Tuhle to je moje MP5 když tak. A tohle to je rozbitý a opravovat to se ani nevyplatí, takže... To jsem asi nějaký mohl střelit. Nebo zahodit, když je to broken, páč ta oprava stojí víc, než za kolik to pak střelíš. Jdem si opravit věci a hlavně teda vymaxovat tu spas 12, když do ní mám náboje, ať to za to stojí. Dobrý den, miláčik! Za kolik mě opravíš? 19. svině. Tak, opravíme ji za sedmičku, to jde. A jdem si hrát. Rychlost smíření? Ano. Ahoj, Vojko. Technik toto vylepšení nemůže nainstalovat, on to neumí. Jinak díky za to, že nás bavíš. On nemůže dát nic na tu brokovnici, protože to je mimo jeho schopnosti. Takže já musím jít za dražším. Ale tak jako aspoň mám spraveno i v základu jako docela kouše. Update ještě nevyšel žádný. Tak, hlavní mise je zjistit od pastičkáře, který teď tady loví, kde se nachází čipera, který ho potřebuji, aby mě provedli hlouběji do té bažiny na Clear Sky lokaců, abych já zjistil, jak pokračovat v hlavní lince. Ty pičo, to je bolest. Potřebuju na Sultansk. Za litr, díl. To je bolest, že to je bolest. Ta ekonomika v té hře je v pohodě, jenom ty máš málo peněz. Čedo si myslí, že ta hra má úplně na píču udělaný, jakkoliv stojí opravy, zbraně a všechno tohle sto. Napište jedničku, kdo si myslí, že jsem jenom kokot ubrečený, napište dvojku. Je čas to konečně rozhodnout a říct to developerům, co jsme zjistili. Dobré, če, dík. Dík, že mi kryjete záda. Tak. На днях чув історії про маячки на болотах. Так і не зрозумів, як працює. На днях. Викладай свій. Так. To nechci spravit, ale ty upgrade on mi udělá. Technik nemůže to najít. Aha, můžeš mi říct, kdo umí vylepšit ty vole spas 12. Stvol. Ty vole, kdo je takový frajer, že zvládne spas 12? Ne, by mi to kazilo Fiozery, protože nemá skoro smysl nic prozkoumat, když hovno uneseš. Můžeš to vyřešit modema. V Clear Sky bude cápek, co to zvládne. Ty opravy jsou kurevsky drahý, no.
Jakože reálně nevadily by mi ceny těch gunů ani zbrojí, ale ty opravy jsou extrémně drahý a nemůžeš si to nijak udělat sám. Kdybys měl možnost se naučit skill, jako v klasickém RPGčku, když si to budeš opravovat sám, hej. Já už to vzdal a duplikuju si prachy přes exploit. Je takhle. No by mi to nevadilo, že kdyby buď si mohl níst třeba dvojnásobek věcí a tím pádem rychlejš jako to, řešil prachy. A nebo kdyby ty opravy nebyly tak svinsky drahý, no. Jedno nebo druhý. Jakože prostě, kdybych tu hru chtěl jako mít víc easy, ne vanilla experience, tak si namoduju dvojnásobnou staminu, ať ty přesuny přes zónu jsou rychlejší. A namoduju si dvojnásobný weight limit do inventáře. Což už ty mody jsou, je mod na neomezený inventář už, ten funguje, a pak je mod na, nevím jestli neomezenou, nebo minimálně dvojnásobnou staminu, nebo rychlejší regen, nebo něco takového. A jako normálně by to prostě řešili nějaký lehký RPG elementy, nebo ty artefakty, kdyby prostě ty artefakty byly silnější. Což prostě jsou, ty artefakty jsou slabý zatím. Což po 15 hodinách ve hře je docela na píču, že jsem nenašel žádný, který by byl fakt dobrý. Ale tak hej, chtěl si hardcore, dostal si hardcore, no. Štěpáne, dík za 11, Slamy, dík za 15. Kundo Běc 69, dík za 80. Stalker by měl být na PlayStationu. A teď je to časová exkluzivka Microsoftu. Na tyhle kole bych si lehnul a počkal, až mi ta hra dá staminu. Ty mě všu tyčinu rozlikáš. Pseudogigant je to, ty tichýše chodit. Той на майданчик. І не топай ти так гучно. Мусим нагору. До Heroes Game Passu моди сов? Йо, ну так то єдно, не? Ти маєш фуль стейнє сложку з тою грою. Bulls dneska měl HP balance na animáky, přišlo mu to až moc snadný. No ty lidský animáci ty vyheadshotuješ, ty monstra jsou silný akorát upíři, jako fakt silný. A zbytek je problém výbavy, respektive těch cen a munice, no. Ale spíš teda těch cen. Některé mody nejsou kompatibilní s Game Pass verzí, ok. Čudovo. Ty šo, polování mě vyřešil zipsovat? Кажуть, ти працював із Шустрим. Я його шукаю. Так, був такий. Той ще помічний, На ньому була печера снорків. Там роботи, як у зайця хвоста. Детонатор натиснути. Ten debil sám zablokoval, jak v Bladeovi dvojce, v tom, prostě v tom tunelu plným upíru. Já vždy pizzabu, čemu jeho Šustrim. Dámy a... Ty dasi koordináty pečery? Та без толку. Уже десь заливає сливу. Та тримай, мені не шкода. Що? Здається, прийшла тварюка. Вон маленький спас 12-ку, ми будемо хоумість. Ох, і пополюємо ж ми зараз. Що за? А прийдер пузнас, це люб'я. Це Єлен. О, тоді не Єлен. Тоді є прасе. Ти його улов сам, не? Се знаєш трошку. Вон має спас 12-ку, а не застрелі пса. Dobře. Pomoc pastičkářovi odrazit mutanty nepovinné. Já tebe znajdu! Pohoda, ne? Ne, moment. Oh, už je tady. Ty píčo, ten je. On se řídí přímo proti mně! On je skamenělej. On má armor. Ty zasraný jelen má armor. Co mám proti tomu jak dělat? Má regulérní. To je bose. Žije? Já nevím, jestli může umřít jako to NPC, doufám, že ne. Já jsem píčus! No tak tohle se to vyřešilo za mě. Hail
Delta the King, baby. Noc slow, dík za 45, slabé, dík za 49. Lestrej, dík za 8, za 2 killče, díky za real geek kody. Děkuju. Já vylezu sem, ne? Tady budu bezpečný. Já budu v krabici a v krabici bych měl být krytej. Čum. Dobrý. Můžeš mi říct, proč právě po mně... Jak po mně může něco střílet, když jsem v krabici? Svině. Easy. Kde pak je jelen? Pojďme na dávky. To je v piči, kolik je tady těch zvířat. Vezmu ho nožem. Easy. Pass it down. Pojď sem, pojď sem, pojď, já ti help, už jdu. To je f... Reálně, mě jako právě one-shotnulo skoro prase, jo? To je extrém, jak tě to schazuje, furt, co to je? Ok, dobré, vezmu nahoru, tady půjdu. Uni ty svině. Má prostě rohy, co to... Tohle je neuvěřit. Co to je? Bro, co to je? Můžeš mi říct, proč se tady bere tolik těch zvířat? Proč se kurva spawnujou? Ten je len za to může, si myslím. Yes! Pojď sem. Ještě čokl. Já obvazy už. Že tady žeru konzervu. Kupony 1500, já jsem to dostal 1500 kuponů, no. A nemám lékárnu, teda nemám, já nemám obvaz, protože mi to vyžrali. Takže teď budu krvácet, dokud neseženu obvaz. Oh no! Ty kombaty jsou crazy proti zvířatům, hlavně teda s tím mířením, který úplně napíču s tím frame generationem, no. Asi na tyhle ty větší střílení budu muset prostě vypnout. Ten combat generator, ten a ten generátor snímku, no. Počkej, tohle se by to měla vyřešit? Jo, dobrý. Vojenská lékárna to řeší. Někdo doma? Dobrý, tady byly obvazy, co jsem nemusel to. Já se na chvíli vypnu. To znamená, že to poběží hůř, co se týče FPSek. Ale mně se bude líp mířit. Kolik dáváš času developerům, než ta hra bude fixnutá? To si netroufám odhadovat. Takhle, co považuješ za fixnutou? Zombies.
Já vám naházel pár modů a dobrý už. Dobrý. Takže všechno je fixed. Už jako neschledáváš na té hře žádný problém. Je to prostě už jako, je to fixed. The game is fixed. Jak řekl Idris Elba. Můžeš mi říct, jak se tady spawnul? No. Asi nemůžu ani. Pohoda. Schizo moment mám, no. Chytám schizo momenty akorát. Ta Spas 12 by ale fakt zasloužila nějaký upgrade, protože ta zpětná, jako reálně ten zpětný ráz tý Spas 12 je brutální. Potvrdil, že do týdna bude malej rychlej fix a potom se vrnou na velký aktualizaci, cca do měsíce. Uvidíme. Shirekai dík za 11, Next dík za 5, Notslow dík za 5 a 40, Erex dík za 7, Slabe dík za 49, Lestrade díku a Luciano dík za 100. Nazdárek. Ano, dneska mám 3 stalkery pro vás. Každý den od vydání stalkera jsem zatím pro vás měl stalker dvojky na Steam. Každý den. Je někdo z CZSK streamerů, kdo to měl podobně, če? Podělte se. Jmenujte, když tak. Když si napíšete Sterak, nebojím se s váma. Ty bez to pro ještě nějaká mega svině tady v téhle jeskyni, kurva. Cracker. Je v dobrém stavu. Najdi chiméru. Byl bych radši, kdybych ji nenašel. Starák měl v točce mezonety v Praze. Aha. Slimák. Chiméra si najde tebe. Už se blíží. Mám na ráno asi 15-16 hodin. Mělo by to být tady, ale já se tam nedostanu. To musí obejít. Hledá, že bych využil jako hodně kreativní parkour. Hail to the king, baby. Ne, ani píču, mysleli na to. Ta prdel poznáš předověr. Monty, díky za 80, vítej. Vítej a hodně štěstí. BTB díky za 52, Edernix díky za 7, Shireka díky za 11. Zítra je Clash, ne? Mimochodem večer, když launchujeme merch. Ups, jsem se nevybral, dobrý den. Šnorchlové tady. Jop. Ta prdel poznáš předověk. To Čaléra. To ještě někoho baví? No moc ne, proto se o tom nemluvilo. Kolik je? Teprve 12. to je pátek, kam abych podle chatu přísahal, že jsou tak 4 ráno. Kde je kurva dneska ještě live? Aha, akorát hajzet. Ne, opat taky. No nikdo moc.
to slabé, no. Je to slabé, no. Musíme počkat na vánoční svátky. To vypadá. Hrajeme dál, dobré, neříkej mi, co mám dělat. Marko! Já neznám, kdo ty stalker. Pokusím štěstí točka. Ale krašťovali. Merch nebude pro sebe přednostně, takže není jakoby limitovaný kusově, takže jsi úplně v klidu. Má kuchy zabagato. Podumá vše vsechana. Чисто небо. Moc hezky, to má sajgu, brokovnici. Já taky důmám. Dvíči odnu voronku. Nekruto. Срати с ноги. Ти питав про чисте небо. Що саме хочеш знати? Ти тієї ночі біля старого мосту украв сканчера і після вирубив. Що ти верзеш? Я давно не був на старому мосту. Бля! Я просто гід! Просто вожу людей, ясно? Ага, монолітівців. Це халтурка, де клієнт просто йобнувся на монолітівському лайні. Це просто бізнес. Я намочу сталкерів. Просто бізнес? Із Фаустом? Але він норм. Може, є кілька зашкварів. Але це зона. Він у цьому не унікальний. Хоча... ця гра у сліпоту. Я думаю, що це якесь лайно. Тупа відмазка. Інші маєш? А так. Дофіга. Ти... дай аптечку і... я розкажу все. Досить вдавати. Вставай. Перестань ерпіти та вставай. Питай, питай. Усе розкажу. Тільки йобані болота. Скурвені бажини, ти воле, я напросто согласим. Як мені потрапити на базу чистого неба? Я тобі життя один раз урятував. І, може, вдруге врятую. Не треба воно тобі. Я не мав на вибір. Я не мав на вибір. Мабуть, треба було тебе застрелити. Добре, хочеш подохнути? Тримай! Це мапа. Професор Каланча поставив захист, коли з чистого неба йшов. Без мапи його не обійти. На мапі позначені маячки. 4 переналаштуєш на себе. Так ти зможеш через руїни на болотах... Мусиш калібрувати маяки. Ще питання? Курва, то є служитий. Усе. Можеш іти. Всі вже при порівнянні зброї то вказуєш ти ту, що маєш вліво. Йо. Але ж ти поніжеш, я знаю. Це не виділа акурат на початку, я ми то не розшло. Я таких упертих уже бачив. Тільки в нього шрам був на всю пику. І очі такі ж скажені. Де вас зона таких відкопує, а? Удачі не бажаю, вона тобі не знадобиться. І цей, сподіваюся, більше не зустрінуться. Це ден квест з геймплей трейлеру. А невім, я себе не пам'ятую. Мапа, 2000 купонů. Získej облек с vysokou... Děkuju za sajgu. Získej oblek s vysokou psí ochranou. Ty pičo, no. Ta sajga je rozbitá skoro. Oh no. Nic, tak to tady musím nechat, užij si. A já mám, ty vole, 60% na armoru. Má někdo odkaz na ten Prime? A primevideo.com. V tom to máš v češtině, aj.
Ranege, děkuju. Romanosák, děkuju. Loboking, děkuju taktéž. Marco Polo, děkuju za stovečku. Kašpík za 80, Monty dík za 80. Já teďka mám vypnutý frame generation, takže se mi jako míří líp, ale ta hra není tak plynulá. No a nebo tu hru mám plynulou, ale to míření je jak v másle, takže vždycky je to buď to, nebo to. Nicméně on se mezi tím dá docela v pohodě přepínat, takže já když teď půjdu dělat majáky, tak já vlastně tam můžu dát jako lepší framey. Protože podle mě jako nebudu tolik podle mě se nemůže stát nic hroznýho. Podle mě to bude procházečka bez nějakých zásadních přestřelek. Sedm jsem metrů a jsem tam, baby. To v týře je nějaký ženy? Jednu jsem viděl. Obchodníci teďko. Jaj, zombies se spawnuli. A co lázebnice? Ty byl teď sinačí hrou. Ale tu taky okusíme. Dřív nebo pozdějiš. Je tam ještě jedna optika, kromě Red Dot a Holo plus G36 má normálně jakoby tu, že jo? Základní optiku. A to samý SVDčko nebo Vintores. No to mě poser. Nic, no, se projdem. Ty pič. Mhm. Tak ta radiace je extrémní. Chápu, proč mi to radilo, ty vole, ten oblek. Takový chill. Už nepřirozený chill. Ten chill moc nebaví teda. Děsivej až. Je halucinace. Máš celkem přehled o zbraních? Střílíš něco v reálu? Ne. Jo, to bude to pro halucinace, pač mi tady spawnujou. Oh.
Máme to projít tady doleva, akorát to, že jo. Kurva, ale tohle je na píču cesta v les, kurvená Clear Sky základna. Ale Lucian se tím může zabít, jo. To, co ti dávají za damage, je reálný. Co není reálný je, že ty pak, když k ním přijdeš a chceš je vylutit, tak oni se rozpadnou. Tady by byl Elden Ring boss, kdyby tohle byla soulovka. Co to jako je za opici do píči? A proč je tak odolná? Nic, jdem se nastekovat. Je to nějaký fast travel, jenom mezi kempama. Jenom mezi kempama, musíš v něm přímo bejt a musí tam být někdo, kdo tě to, musí být někdo, kdo tě vezme. Za poplatek. A tohle je to prozkoumávání nový lokace, kdy tam musíš se dostat poprvý, tak to je... Ne vždycky jako jedle boj, ale tady mě fakt teda serou. Nám parkour. Tady seš. Tada, to je druhej. Ty další dva jsou hezky po sobě. Směrem dolů na jich, takže aspoň něco. Co відбувається? Я ніколи не відчуваю. Má halušky, kde byl. Вкажи мені, де вони? Чому ти мовчиш? Скажи хоч щось. Já fakt nevím, proč lezu za tady s tím Faustem, slepým divoje blbečkem, který tady má konstantní schizo keci. A snaží se ostatní převíst na svoji víru. Kdekoliv jinde by mi bylo líp. Tak. Další dva. Budou finální dva. Rovně doprava jsem tam. Dobré, ho můžu fixnout. Ne, ale ten cápek je v píči už. Do prdele, to je ale ponurá atmosféra, mám depresi, jenom to hraju. Smrdí lootem. Byl tam artefakt, to by to pípalo. Já jsem píčus. Vzkaz pozorovatelný. Brand new SVO, 2,80%, a to je furt dobrý.
Munici do toho nepotřebuju. Tohle taky ne. Se potřebuji dostat s tím equiploadem na nějakou snesitelnou hranici. Mňám, mléko. Hraješ to i přes tu příčernou optimalizaci, yes. A ta optimalizace ani není, ty vole, to, co mě nejvíc sere. Jak na té hře, tak na tom, že to hraju. No, tyhle jsou aspoň real. Dneska jsem viděl Dušan video o Adpokalypse Twitche, je to problém pro českou scénu? Ne, protože na Twitchi celá česká scéna z reklam měla při nejlepším ty největší tvůrci pár stovek dolarů měsíčně, většinou ani to ne. Spíš jde o to, že to jako může být velký problém pro Twitch jako tako... Co to kurva má za zbraň? Kde se mi svaplo? Spíš tam může být problém pro Twitch jako takovej, protože v Americe je ten Twitch velice závislý, včetně tvůrců, na reklamách. To znamená, že pokud prostě ten Amazon vycítí problém. Já to tady nenávidím. To je v píči, ty zombíci. Já nestihám healovat. Já jsem neviděl, kolik jich tam je, kurva. Pirate Software nevidí žádný výkyv ve výdělku. No, tam je pokles inzerentů, ale primárně pokud jsi, jakoby, pokud jsi měl politický to, pokud jedeš politický tag, nebo si streamoval politiku v tu chvíli, jako jo. Pro českou scénu to nemá žádný dopad, tam jediný dopad, který by mohl být, by bylo, že by to složilo Twitch jako takovej, nebo že by Amazon prostě řešil prodej Twitche, nebo by řešil novýho CEO, nebo něco takového. Ne, to tam není tenhle kripl. Ok, tak tohle je extrémeček. To je absolutně v píči. To je píčovina! Dělej, pojď sem. Kde mám ten nád? Teda nád, tohle. Kámo, 8 zbroky a píčis prostě jde dál. No! Vyřešeno, ty halucinace už by mohly přestat, je mrtvej, už je mrtvej, už je halušky, přestaňte! Ty piču. Odkuď, můžeš mi říct odkuď? Dobrý moun v dáli. Kde si ty halušky nezmizej. OK, a dost s těma sound efektama.
Mám jebe, vole, dávám si tablety. Tak, blok na psychózu. A jsem zase fit, život je super, už neslyším hlasy v hlavě. Ulala. Všechno je teď boží, dal jsem si Mad Monk. Už nevidím žádný herečky, nevidím žádný hazucinace, nevidím ale ani svoje publikum. Zvláštní. Znamená to, že to funguje? Děkuju Vectik za 46, Bobane dík za 18, Ranek dík za 80, děkuju ti. Jo, jinak dneska večer, vzhledem k tomu, že začínáme prodej merče, který má jasnou inspiraci na hru na příští rok. Už to vypni, prosím. Tak dneska večer začneme náš před vydáním dvojky playthrough Kingdom Come 1 s českým dubbingem. Byli ready na únor a měli tam dostatečný odstup. Jdi do piče. Ty z toho kraje hraješ asi off? No, jako myslím si, že jo, já si fakt jako prostě myslím, že ta hra tím, jak je open worldová a ten Stalker je víc níž série v Česku, než jsem si myslel, tak to jako nedává úplně smysl v tom smyslu, že prostě... Dohrávat to je jako za prvý v tomhle stavu a přijde celkem ostrý. Nehraj to dvojku, posunul stejně na 2026, uvidíš. Aha. Inside info. Kamo, kde až to je? Kolik mám nahráno? Asi 16 hodin. Četl si, jaký dostal Vávra Burny za jeho poslední post? Ne. Nečetl. Kingdom Come s dvojitým vypálením skalice. To dělá můj bratr, ne já. To pípl pramy výhodný jak svině. Je, no. Vole, tohle je ta skurvená lokace. Ta prdel pozná středově. Točka.
Пришпичу. Tada! Všechny čtyři vzkurvený vypínače jsou konečně offline. Projdi norovou chýši. Co to je? Proč je to kurva zas tak daleko? Breaking buggy jsem měl mi, jako takhle, crashla mi ta hra dvakrát nebo třikrát. To je skvělý, kámo, já jdu z halucinace do anomálie, do dalšího cápka, který je taky halucinace. Jdi do prdele! Já to fakt mrdám, tohle ta hra je taková skurvená sračka depresivní. A dostanu co? Artefakt, který už jsem měl, zlatá rybka, ty vole, který prostě nedostaneš žádný lepší artefakt. Prostě nedostaneš, ta hra prostě neumí lepší artefakty, oni měli jenom 7 let na to tam přidat víc jak 5 kamenů, když je to doslova jeden ze stavebních kamenů Stalkeru. Oni měli 7 let na to, aby udělali, nebo jenom já nevím, třeba přetáhli kameny z té původní trilogie s doslova stejnou grafikou a stejnýma efektama a neudělali to, oni to prostě neudělali. Dostáváš ty samý sračky, který ještě k tomu dávají minimální bonusy. Za cenu radiace. O můj bože, konečně si našel kámen. Zvyšuje ti mimochodem equipload o 3 kg z 80. A dává ti radiaci by the way. Teď ho najdeš ještě 3x, protože neumíme dělat nový. Tohle je jedno, jestli probíháš nebo chodíš, ten ti to pořeže, takže to obejít optimálně. A čím je odemčen, běž, stalkere, běž, ta chiméra tě donutila utíkat, jak olympijský běž. Jaká kurva chiméra. Kde je tady chiméra? To hádám, nie. Milo.
No, to je dobrý. Se ani nezdvínu. Ona dává údery rychlejší jak ty upíři a každý tě drží ve stanloku na zemi. Takže to i není jak to counterovat. Tak to je zábavný enemy. Definitivně. Good design, bro. Jdu do piče. Je tam mapa tak velká, jak slibovali vývojáři. Já nevím, jak velkou jí slibovali, ale podle mě je. Akorát s tím moc nepočítali, co se týče staminy a co se týče nějakých fast travel pointů nebo průvodců, no. Já furt nechápu, jak se tadyhle s to snažení může vyplatit Cápkovi kvůli skurvenému skeneru. Dobrý kámo, já vyloženě nevidím, kde je ten enemák, nevidím prostě cestu skrz tu bažinu. Prostě nevidím, kudy má můžeš běžet, kudy má nemůžeš běžet, protože ty jakmile seš pokotníky ve vodě, on už neumí sprintit, pak prostě tyhle to je taková sračka, kámo. Ta hlavní linka stojí za hovno. Tady reálně prostě není jediný zapamatovatelný NPC, tady není prostě, tady není ty vole, z bodu A do bodu B se přesouváš, je kokot furt dokola. Přes nejhorší lokace, jaký ty vole můžeš jako člověk navštívit. Dobrý kámo. Já fakt nevím, jakoby upřímně. No to nechápu. Nechápu to ty vole. Jakoby na tohle to připravené by bylo skvělý, kdyby každá oprava nestála doslova ty vole všechno tvoje mění. Staminu. Já tak trošku jakoby nemůžu, když za mnou běží chiméra, tak úplně jakoby nemám prostor na to si šetřit staminu, ale dík za radu. Já nevím, kam mám běžet. Kámo. Já fakt nevím. Nevím, kam mám běžet, prostě nevím. Já nevidím ani píču a hlavně nepoznám, po čem můžu běžet a po čem ne. Vidím jako general směr, kam mám běžet, ale ne kurima. To nemůžeš obejít, tohle je jedinej přístupový bod do hlavní lokace, ty se nepohneš v hlavní story, když to neprojdeš. Ty nedoplaveš, ty neumíš plavat. Easy, nejjednodušší hra ever. Kdo nezavřel ledničku? Byl jsem to já. Kde to do hajzlu jsem?
Hra má být cíleně těžká. No to jo, ale je zábavná obtížnost a pak je... My jsme ty vole akorát dali 15 let starý nevylepšený mechaniky na rozbitej Unreal Engine 5 a neudělali optimalizaci levelu obtížnost. Pátý vysílač nebyl na seznamu. Ty pičo, ale mě se žrala ta emise. Schovka! Прощатися. З нашим величним минулим. Вороги так, але об'єднані вірою в одну ідею. Для вас це був виконавець бажань, для нас це моноліт. Він говорив багатьма мовами, але кожен чув лише те, що хотів почути. Каяття, прощення, без шансів. Десятиліття мовчання, між нами лише ненависть. Моноліт покинув нас, щоб ми нарешті зрозуміли, що бути живим не означає бути щасливим. Усе інше не має значення. Zlíbí, jak ten zasraný efekt té radiace z toho artefaktu ti nezmizí v těch cutscénách. Dobré, konečně mám ty vole svůj skener ze začátku hry. Jupí! Hlavní cena, vrát ukradený skener, je čas zjistit, co je na něm tak zvláštního. To by upřímně bylo super zjistit, no. Protože na tom tak trošku jako spolíhá ta hlavní linka posledních 15 hodin. Záznamy komunikační relace. 2011, Clear Sky základna. A je dobrý, jestli jsem slepec dokáže dostat ty vole a já tam honím chiméru a chiméra honí mě. Nejsme stejní. No to má 12 kilo. Pěkná pistola aspoň. Nevím, no ty vole, jako 12 kilo na main story item, se kterým musíš zpátky, jako do píči vole, mohli tu váhu trošičku jako domyslet, třeba že si můžeš, já nevím, i upgradenout lehce tím, tou zbrojí aspoň. Protože tohle z toho ty vole je fakt na piču s lootem a se vším.